Takže nazdar lidi, já jsem zpátky po druhém díle našeho Technic Let's Play, skoro druhý série a to první náhražka na Ticket. Vzpamatujete, když jste zkoukali na první díl, jak jsme říkali tady ty bodky a pár artefaktů, možná zalaky. A my se jako jdeme dělat mrtvku, tady to se takhle připravíme. Tady to budeme muset asi udělat celý čtvrtce. Ještě dalšího. Tak lidičky, tak tady to jsem opravdu nikdy nevěděl. 3 spawnery takhle blízko vedle sebe. Není možný. Počkej, se půjdu. Stav to? Ne, tak to je dobrý, jsme slabili. Tak to je opravdu výborný. Máme další spawner, že trojka X-Farma. Diamond! Opravdu skvělé. No, že jsi viděl. Tak. Jsem tě. Tak jestli tady to opravdu nemůžu asi mluvit. To je opravdu neuvěřitelné. Opravdu nevím. Počkám, musím ho vyrábět. Tak to jsem nevěděl. Tak to je skvělý. Tak, myslím, že se můžeme hlínout, a pokud nevíte, co je tady ten meč, tak buď se tím můžete přitahovat vy kamkoliv, a tak se s tím dá i lítat, to vám ukážu někom. Tak už nic, co to je vysvětlím. Nebudu taky, no, já se ještě taky mělku. Tak, a s tím tak skáčem, a takhle ještě se můžeme přitahovat. Já to ještě ubírá takhle jeho životnost, vidíte, kdybyste lítali. Děkuji tomu, že mám ty bodky, jak to lítá pomalu, myslím. Co to je, vidíte na to kabel, zkusím to. No, to je nějaký rozbitý. To je nějaký divný. A vidíte, přitahuju se, ani by se neskočil. Takže se tím přitahovat tím modové, to vám můžu ještě ukázat. Ale to ještě to neukážu. Jsme to nejde, tady jdeme. Jo, tady. Na vodokrávu, zkusíme. Takhle, vždycky si ji přitáhneme. Vidíte, že to ubírá tu životnost. Co to, tady to jsem nikdy neviděl, jaký zombie. Skeleton kůň a zombie kůň, co to sakra je? To je blbá evoluce. To je vypadá dinosaur. Co to je? Slimeball z toho, hele sice. Slimeball. Jo, mám slimebally. Takže máme slimebally. Úplně super, bez vám. Nejprve to říkám takhle. Dostanu došli na ty artefakty. Dostanu taky odhodím. Já mám Iron Hole. Nepatu. To je opravdu. Takže tady to se vám bude hodit do tumaniku. Je to bandit. Se znemokuju. Se tady chrapčíme, vypí tady to. Ale spát nebudeme, dáme tam dělat to. Ale my si asi uděláme. Musím takhle 3, to nám vidět nebude, když jsem viděl, že se to dá dělat. Vyrábět jako ten inventor. No, ingot. A uděláme si malý pickaxe, která těží, myslím, že jako iron kompáč, to myslím, že ještě jako iron kompáč. A už nevím, jak to rychle těží. No, těží to jako iron kompáč, myslím. Ty bodky se asi na chvilku sundám, oni jsou strašně rychlí, to jako nechci. Teď nevím, jak udělám tady to. Budeme třeba 2 kybliky. A strač uděláme stínu, co je iron, když máme, a diamond taky, a golden ingot taky. Tak si z toho uděláme, to jsem ještě chtěl. Vám ukážu. Jeden kyblik a druhý, z toho vložím na diamond. Vezmu, ale to ještě z toho neroste. Si ty konceptky vezmu, ale to je rychlejší. Jsem máme plně těch handitů. Byl ten boom divnej. To s tím dají plachtit, myslím. Jo, ty jste takový ty musí plachtit. Tak my stejně uděláme konečný zdroj.
připravit. A to bude skvělý, budeme enchantovat asi hodně. A budeme taky hodně zkoumat z těch itemů. No, jste zase vzpomněl, co to sešlo. To je více klubu. Tak vezmu tam ta hlína. Ale pokud mě jako dobře neslyšíte, tak počkej, tady zkusím trošku to šumění zrušit. A vy byste mě snad měli slyšet. Já budu doufat, že jo. Tak, ale technicky zatím ten mapu mi to opravdu baví, ale no krála, to se zabijem už. To by se mi opravdu dostat, nechtěl už. Nevím, proč říkám to už, může se tam řekl jako tak to je trošku divný, ale nic. Já si budu asi říkat už, to už to skoro máme a tak, asi no. Tak vlastně právě budu říkat takto. No to radši už nic nebudu říkat. Jestli to zničí, a já se to řekl. Mně to jsem na to hrozně hrozný. To jsem vyler a máme to úplně perfektně. Teď je proč, jak to tady... A taky. No tady zabedníme. Co tady už jako nic nebude. No dobré. Tak to myslím. No tak to. Tady tady kopáme a tady. Myslím, že má něco. Jo, mám. Si nám dám nožit. Koupil se tady tu čestu, no to už nevadilo. Co mě to jde rychlejš, možná na čem. Vypadá to moc. Ale malinko asi jo. No asi opravdu malinko. No proč neděžím tam ty doby, protože to je moc vysoko a já vím, že jsme na tom ještě špatně. Ale jestli budeme pořád takový detailní, tak na tom bude opravdu velice dobře. Tak asi první, co udělám nějakou farmu, to se bude farma na uhlí. Si zaručíme. Jak tady ten díl asi bude několika hodinových postů, jakože je to na to, že jsem třeba někdy ve 3/4, což je to čím teďkom, a třeba potom 8 hodině a je to asi až zítra 18.10. Myslím. To já opravdu nevím. Já opravdu nic nevím. A blbá voda, a blbá troška. Taky tady si to taky necháme. Teda to těžení trošku jde. Jinak přetáčet to nebudu, jako že bych to řekl, protože ještě to tolik stejné s těma videama. Se to jenom naučím. Ale to je moc to slyšíte i tu hlasů. Koukám tady tu vrchní. Pokoupili co stejně rok, to všechno nebudu. Nic pomalu. Kdyby ty plotky aspoň pomohlo a ještě zrychlení kopání, tak třeba. To by byly super plotky. No, takže pokud se za něco omlouvám, protože tady jsem to opravdu kopat nemusel. Dneska na to necháme tady tu škvěrku na vodu. No, to máme. Pardon, já jsem zamluvil. Teď se omlouvá. To je jako, vlastně úplně zapomněl, že natáčím. A já když většinou hraju, tak buď začnu řvat, tak má holka, že tam něco letí, nějaký creeper celá vyzerá. Ale vůbec nemluvím, já nemůžu. Se nespane. Nakonec jsem říkal, že ten Skybox, co jste viděli, ten první díl, jestli ho někdo z vás viděl, tak ten se jako menší dobu točit nebude, protože ten kámoš, co tam se mnou natáčel, je prej chorý. Nebo jsem nechtěl natáčel, jako nevím. Jako, že jsem s ním mluvil, chtěl obří rage, no rage ne. Teď se úplně strašně vlastně nelápil, ale to radši nebudu říkat. To vlastně neměl říkat. Teď jsem to, nedívej se na to. Oni se na začátek na pár sekund najde. Já určitě vím, že mnoha lidí z vás to hodně dělá, že mě se sice vím neposlechne. To snad se bude to šel nej.
Si opravdu. Měl jsem to nějakou přísku. Takže tohle teď na to nestačí. Tohle si zničíme. Tak. Já tady to jsem chtěla dělat. Tak už nevím, co někdy dělám. Takhle jsem to přesně chtěl. Jako opravdu nevím, jak jsem to chtěl. Asi teď moc nemůžu. Ta voda být nemohla. Když to musíme zařídit, já jsem tady všechno sloučila do jednoho. Ano, že toto již máme. Musíme dostat nahoru. Tam pomůžeme se potky. Musím nepomáhat. Teď to jsme nemusíme skákat. Už jsme tam. Tak ještě, na to jsme rychlejší. Ne, teď jsme moc rychlí. Pampu takhle. Čeká, jak já na chvilku dám míru milovnáno. Jsme míru milovnou. Já jsem vždycky jsem míru milovnou. Jsme většinou. Ty boty už, ale prostě, že nefungují. Ale teď to asi chvilku stopnu a YouTube nebudu. Jsem svoj tuhle. Ale to jsem se ptala, no teď na tady to odstraňování toček, tam tady to zaštíme. To je taková nic, nevím, tam ještě něco máme. Je točka, tam. Vedla. Ještě nesmí. Prošla jsem se. Tady. Zprávu. Tady, jsou kousek. Co to bylo? Už vím, co to je. Už vím, co to je. Už vím, co to je. Já napím takhle sem. Nikam se nevedu. To neskončí. No, tady. A tohle tam jde. Teď dělám takhle. Nový boty. Tady to kopání od sebe. To pokládám do toho docela dobrý. Už to trvá tak dlouho. Nevyskočím. Ne. Jo, tak vidíte, už se nám tady udělal plebel. To je to, co jsem chtěl a doufám, že mi to vyroste teď ty všechny okolní bloky a měl by to způsobit, že na té vyroste tráva. Nevím, jestli to nějak udělat jinak, tak mi už tak napište. No, teď jsem hloupý. Já se to udělám sugar cane farmu. Já to koupím třeba spoustu. To je bezva. Jde na to pokládat. Tak neuděláme. Už mi tady se obírá. Aha. Pardon. Dobrý. To jsem to chtěla. Pojď se ruky. Jsem neříkala, že mi to chtěla. To je jenom obě strany. To musíme i na sebe. Trošku měníme, když někde asi máme. Sem máme. A tu. A. Ne! Tak, tady už tady máme něco. Já zase teď se vypiju. No, zbývám to maximálně na jednu celulku. Ne. No, stačit nebude. Žebříky, nevím, se sekly. Jsem co dělat? Tady mám ještě druhou spláce. A ne, hnusný slime. Hnusáku. Jsme slevu pět. To je tak největší let, co jsem zde jako v půlku měl. Když asi hra už. Bylo to, bude to 3 chvílky. Co to nám bylo? Tak a tak.
jsem trošku zapomněl. No, teda má meč. No, bez vatem manik už má skoro zničenou. Ančekvíte, funguje docela rychle. Když mi to ještě tak tu manik. Ale kámoš mi skakal, že na udělání mobtrávky nebo tady to zadávacího systému, nebo že tam už vysvětlím, si vždycky dávejte svůj. Vysoko. No, tím hrozím takhle. Takhle se mi to tím daří. Doufám, tě mohu vylezat. Ještě nevyskočím. Prostě se tím otočím. Tak. Jedna celůka. Že to bylo naprosto ne. No. Nebylo už málo, že to je dobrý. Já se na to vezmu tady ten meč. Mám to polepší. Třeba se ještě jenom dvě. Navíc tady správně potřebuji. To navíc jich tím nemám, až na jednu. Prostě, no. To je blbý, protože... To je strom. Nemám sekeru. No tím to ničí se rychle. A tak to si hodně ničím. Jak to, že máme první achievement? Počkáme na tady sekerku. Aspoň dřevěnou. Vlastně byl dobrý. Musím taky. Další třeba máme, všichni jsem potřeba smíku. Tak, jestli slyší tady pohučení, takže to máme můžu, a to můžete můžu. Tak, a zimí. To ještě 30 lidí, to nebude stačit. Zatím. Zelený, tak to bude žalovat. To já radši nezvládnu nebudu. Tak já na tom kolik mám, chci chvíli. Ještě. Aspoň poslední, že už je. Tak to pojedou. Nic zapnu. Dobrý. Pěkně. To money. To hezky. To nemám vodu. Jsem zapomněla jedno. Už nemám. A to vyřeším. Tady to zkrátím. To nějak vystačí. Počkej, to se nepovedu. To říkal. A máte. Já jsem to platili. A vlastně asi vůbec ten meč. Co to je? Ano, musím mít v ruce ten meč. Je tak. A budu platit. Malinko to platilo. Nic mi to nebude. To mi došlo. Další vodu. Asi stejně do podlížky, ale to už nestavím. Jsi tady? Je to době se teďka. Asi se znamená nejme těch polívek. Těch spoustu mám. To na tím stačí. Pádem teď menší lakičkou. Dobrý. Tady to stačí. To už máme. Aha. Ještě vlastně. Pardon. Dobrý. Tady to nevím, co to bylo. A potom budu mít tady takové. Teď mám tyto babky. Vzal jsem to babky.
Kde to má být? Jak podle svaní. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dokonce se s tím nejrychleji staví. To je opak sféry. To je pokud to má správně, tak by tam mělo. Ano, to. Už nevím. Fakt to je ten takový. A to stále ještě předělám. Vypínka. Čekat ještě. Ale sám se to dobře spavnovali. A co to je? A zase tady ten. A, co čeká? To bouch. Ukáž ještě jednou odbojím na meč. Sám tady spavnují. Tak a my si dáme další meč. No se do toho se tam někdo měl přiblížit. No tak pěkně to tam manko pomáší. Vypadám mezi tím bílé. Pechám drží. Jo. Vidíte ty zomíky? Mezi nimi jsou i skeletony, myslím. Doufám. Ne, jsou. Jo, tu. Nevím, co dělám. Myslím, že jsem nespanoval sklepem. Přiblížím se. Dobrá X-farma. To udělám na větší pád. A to asi až off screenu. Jak se tenka o tom Feed the Beast myslím, tak by se nevím, ještě se rozhodnout, jestli natáčet, ale pokud byste chtěli, že vám strachnu ještě víc, což asi už se strachnu, tak napište do komentářů, protože zatím jsem jen 3, z toho den jsem napsal já, z toho vám kámoši. Tak prosím, pište, a jinak, jak koukám, tak ten první technik, tak to se nedostalo celých lidí, když to vlastně jde jenom pár sekund. A skeleton už. Menší se tam ještě nějak rychle? No se jakože. No dobré, exportnout. To máme nějaký kopání. Au! Tak to je hustý. Jak to odhodí? Už to nebudu. Když jsem tam tady, to ale jsem neviděl. Ne, to potom vypadlo. Špatný. Když tam udělám takhle schody. Na hopsa. Jim trošku pomůžu vždycky. Víte, jen pomáhám. Tak, teď už by mi to mohlo víc. Wow. Jo, už to máme. Takže travičku tady máme se semínkem. A tady toho jsem chtěl docílit. Toto jsem právě chtěl, nechám hoře. Myslím, že tam mám to ví, že mám to jedno. Ještě to jsou myšlenáci. A už tady máme krásnou travičku. Tady to byl bioměs, jak se tomu říkám, to je tam fuk. Jsem ještě někdy takovou travičku neviděl, jako. A už tam to vypadá. Teď se ten takhle pomlátí, protože tam ještě tomu XP. A tam mám docela skoro na jednu ránu. To je item. Tak, a já si myslím, že bychom mohli mít něco z komuniku.
na zkoumání. Už nevím, kde jsou. Jo, tady jsou ty manipulaci, tak to se taky vrátíme. A ne to. Tak, já jsem chtěl tady to komunitizu. Ale ne, třeba nic zlatá. Co to na tom dělal? O, už nový rejnu. Máme obsidian. Tyto, to jsou lepší. Co jsem to chtěl? No, nic nemám. Kolik má polívka? Jsem to chtěl. No, já nevím, co bychom teď udělali. Už mi to zbývá hodně, strašně moc hodně. Tak asi uděláme tady to. Pojďme si zabijáky. Nevím, proč to dělám, ale podivu hodně to láká. Nevím, to myslím. No tak. Ne, to jsem nechci dělat. Tak, já nevím, co bych někomu dělala, tu travičku už tady mám, nechám ji tady rozšířit. Začneme si tady něco pěstovat. Už tady mám travičku. Šepa šurákem. Pardon, že mě prostě. Ne, já vám chci ukázat toto. Zase to najdu. Ty to vám chci ukázat. Víte, tady je to trošku tady to složitější na výrobu a my naštěstí všechny máme. Takto, umím se máme. Jestli toto, jedno toto. Co jsem to ještě potřeboval? Hlínu mám. Uhlí mám. To se dá zkusím ukázat, jestli tak pamatuju. Snad jo. Myslím, že to přijde sem. A teď mám hlína. Obráceně. Ano. Udělal jsem tam přímo 16 a my co zatím jdeme někam v vodě. Čekajte, jaký mám vodu tady. A 2. Právě. A teďka vám ukážu, jak se přímo vyrábí to. Že dám si asi první na uhlí. Na iron. To přesmětím. No tak první ukážu na tu uhlí. Potřebujete na jednu výrobu petrolkinu, nebo prosím, že za 6. To dáte, myslím, že jako se dělat INTčko. A vyrobil se nám koláry. A teď to bude vypadat trošku spodivhodně. Tak, jak to vypadá? To by mi šel kousek, já jsem to nastavil, že to nechci, to je takový strašně moc hrozný. A toto tady musíte nechat, jako prostě to jako sugarcane. Když na to dáte glowstone, tak ještě rychleji. Takže... Mám to, ještě si dám iron. A zase stejný postup. A místo toho uhlí tam dáte asi tady to. A musíte tam ten štyčit. No pardon, ale vidíte, na normální to nejde položit. Musí tam být toto. Kdyby se nám to normální nepůjde to. Tam být přímo toto. To se jmenuje Growing Block. Šup a šup. A máme konečně iron. Takhle se z toho dělá dobře farma. Já se ještě dělám farmu. Sugarcane, to jsem si vzpomněl ještě. Si to sdělám. Za chvilku asi budu končit. Tak je to pořádně šlo. No, tak tady to se dá. To má. Tak, nádra. Si vezmu tady to. Já si udělám podívaček tady. Takhle ošklivý, já vím. To ošklivý. Mám tam nic takhle, aby se nás někdo místa. Skvělá taktika. Toto. Dvě ovičky. Tak asi začínám trošku svobnout. Tak asi bych se pro tak není asi už radši rozloučil. Tak... strašně
strašně rychle. Určitě ne, jo, ne, já to prostě nevím, jo, vidíte, 3 bloky travičky, uděláme si marble okno. A to stačí. To nevyskočí. Jsem udělal super duper jump, vidíte, nejde to první tím, jak se tam vyskočil. Ne, takhle asi ne, už možná vím. Skočil jsem asi na to. Končil takhle a skočil jsem na to. Ano, díky, jak jste mi pověděli. Tak, nádherný okýnko. Já to jinak. Tak to. A tam už to nevyskočil. Tak. Teď jsem na to odpačil. A jak vidíte, jak se říká, potolčí vždycky opad. Svícnem je vždycky největší. Tma, je to pravda. Tma jak v pytli. Skočíme. Letím do tmy. Letím, můj. Jsem ve tmě, nejsem. Jo, ne. Kravna. Tak to jsem tady chtěl dělat. Jo. Tady se asi nepomusím. Budu s vámi loučit. Tady si uděláme takhle. Proč ještě hloubičku jako nádherný. Tak takový retrun, když to tak nevypadá. A já se proto ten díl s vámi loučím na divácí. Doufám, že si můj program budete dívat. Já doufám, že se na můj kanál budete dívat. Pokud nevíte tuto číslo nemáme jméno, peníz mistr. Přemýšlím, že bych točil jako normální svět, třeba když se znáte Minecraft Ostravský, tak taky já pojdu multiplayer. Já si pro této události s vámi loučím a při dalším zdorokopání a vykutávání, stavění a farmaření a zabíjení. Čau.